23. ročník Festivalu národů Podyjí vtáhl návštěvníky do víru hudby, tance a hlavně gurmánských specialit jednotlivých národů. Jak významný je Festival národů Podyjí pro město Mikulov? Vzhledem k tomu, že v Mikulově je spousta kulturních akcí, velkých kulturních akcí, tak by si možná mohlo někdo říct, že tento festival tak trochu jakoby splývá nebo zapadá, ale není tomu tak, město Mikulov dlouhodobě podporuje tento festival. A to z toho důvodu, že Mikulov byl vždycky takové město, kde opravdu ty národnosti a národy se různě prolínaly, bylo to takové, bývalo to i vzhledem k tomu, že to bylo město obchodní, obchodu, tak bylo takové kosmopolitní a určitě jako je potřeba tady toto podporovat, protože pokud se neznají tradice vůbec národů, lidí, kteří tady žijí, tak to potom zpravidla vede právě k předsudkům. Si myslím já, takže je potřeba tady tyto akce skutečně podporovat. Pokud to můžete srovnat i s jinými festivaly, jak je oblíbený? No, ono oblíbené je vždycky to, tak tam, kde je nějaké jídlo, pití, to jsou takové jako velmi oblíbené akce. A navíc tady i v té různorodosti, tak si myslím, že si získal opravdu za tu dlouhou dobu velmi dobrou pověst a účastní se ho jak místní, a to si myslím, že opravdu se na to těší, tak i turisté. Celý festival je vlastně třídenní, trvá od pátku do neděle. Jak máte kapely rozdělené do těch dnů? Pátek vždycky začínáme besedou u kolatého stolu. Tam se vždycky také zaobíráme menšinovými nebo i tou národností nenávistí nebo menšinovými problémy, které v Česku máme. Letos jsme měli výbornou besedu česko-rakouskou o turismu, vývoji turismu před revolucí, po revoluci a jak jsme se posunuli dál, nejen ve vztazích s Rakouskem, ale jako turisti v Mikulově. Bylo to velice zajímavá beseda. A poté začínáme na náměstí a snažíme se oslovovat místní kapely, plus teda máme vracející se kapelu Ant Attack, ti jsou zde velmi populární, turisti se na ně ptají, každoročně budou Anti v pátek, snažíme se tu tradici udržet a v pátek začínáme teda besedou a kapelou a v sobotu se snažíme ukazovat ty folklorní soubory až do půlnoci těma kapelama jinýma. V neděli máme od 10 hodin permanent breakfast, kdy lákáme a hledáme sousedy, kteří si s námi dojdou sednout ke dlouhému stolu, který je přes celé náměstí a rádi ukazujeme, co kdo rád doma snídá, takže lidi se nosí od pomazánek po buchty a sedíme u té kávy a povídáme si nejenom o tom, jaký byl na letošní festival národů Podyjí, ale taky, co máme kdo rádi na jídlo, protože jsme hlavně o tom jídle. Není to jen program, je to hlavně to jídlo. Jídlo je hlavním tahákem festivalu a národy zde měly své zástupce, kteří připravovali tradiční pokrmy. Jakou kuchyni zastupujete? Zastupuji arménskou kuchyni. Už děláme tady už 23 roku. Co dobrého jste dneska připravili? Dneska připravili jehněcí maso. Celý jehně, my jsme koupili čerstvý domácí jehně. A vepřové maso a kuřecí prsa taky a grillujeme k tomu zeleninu. Tady se připravuje všechno a tam se už podává se jako příloha. Jaké je typické argentinské jídlo? Ano, co je empanada, argentinský fat food, a domácí těsto a já můžu jedno, each one. Je v tom i nějaké maso? A mám hovězí maso, véprové maso a sýrový. Co vás přivedlo do Mikulova? Čtyři roky. Ano, a co je výborný. Já? Láska Mikulov. Jakou kuchyni zastupujete? Tak tady máme španělská kuchyně. Dnes vaříme paella s morskými plody, taky paella s černá ryze, to je sepiovým kousem, kalamáry, krevety a rybí vývar. A pak máme tradiční z Valencie, paella valenciana s curetem a králík a zelenina. A máme taky sangria a gazpacho. Gazpacho je studená polévka s rajčata a zelenina. Je to typické španělské jídlo? Ano, to je velmi národní, naše velmi národní jídla. Nejíme každý den, nebo každý týden, ale to je naše národní jídla.
Oblíbenost Mikulova je velká a turisté se sjíždí z celé republiky. Odkud jste k nám zavítal? Z Plzně, ne ze Splzně, z Plzně. Co dobrého jste si dal na oběd a co vám tady nejvíc chutnalo? A nejvíc mi chutnala španělská kuchyně. A ochutnal jsem i řeckou a samozřejmě popálovskou kuchyni. I přesto, že náměstí bylo plné různých kuchyní, některé zástupce národu spolek stále hledá. Rád bych příznivce našeho festivalu, kdo zde byl, jestli tento ročník nebo minulý, který by měl zájem o vaření. Hledáme valašskou kuchyni, hledáme záhorácké kuchyně, hledáme nejen cizince, ale hledáme i naše regionální kuchyně. Budeme strašně rádi, když se nám lidi ozvou. Rádi bychom kuchyní více a rádi se od nich také naučíme jejich dobroty a jejich kulinářské speciality. Neváhejte se nám ozvat, jako spolek jsme otevření všemu.